tu vodu máme. Ježiši, jak jsou to? Já mu se jdu napít, tak dostanu trošku obroku. Ale jak mají žízeň. Tak oni naposledy dostali ráno, že jo? Jo. Od Znojma. Znojmo Brno. A jsou tam nějaký, jakoby, já se omlouvám, že vám pocám do nahrávání. Jsou tam nějaký speciální regule, že ty holuby docházejí nějakou kontrolou nebo něco takového.